Zdar, Janičko! Chceš to ty, Zbyňku? Zbyňku! Máme o tebe strach! Neunesli tě? Je mi fajn, všechno je... Co to je za lidi? Minutu fanoušků vás pozval Gambrinus a život má říct. Kriminální policie vyhlašuje celostátní pátrání po pohřešované. Prosím, ozvěte se neprodleně na www.unesení.cz. Se schovat. Unášíme fanoušky na mistrovství z hospody i z domova. Gambrinus. A život má říct.